Ahoj, já vás vítám u dalšího videjka z hry Horse Project. Strašně jste chtěli parkour z prvního pohledu, takže máte to tady. No a v dnešním videjku zdravím Anešku, zdravím Nicole, zdravím Tess, zdravím Terku, Terko, děkuju. A zdravím Terku, která se mi zase z nějakého neznámého důvodu tady zobrazuje jako user, ale naštěstí jsem si rozklikla teda profil a ve jméně je Terka, takže doufám, že jméno opravdu sedí. No a my jdeme skákat. Já už jsem si tady teda připravila překážky. Začneme stovkou, protože co si budeme... Ten koník minulé byl vůbec zázrak, že skákal. A já si dneska teda vyberu koníka podle statistik nějakého pořádného skokana, abychom si mohli zkusit i nějaké jako větší překážky. Takže tady máme nic moc jump. Podíváme se na tohohle fešáka hnedka vedle. No, já vám nevím, oni jsou všichni takový jako docela bídný. Ičko. No hele, tak tady ten to, co jsem si vzala minule, se kterým se mi vůbec jako dařilo skákat, na to ani koukat nebudu, ten byl hrozný. Se kterým se mi dařilo skákat, tak ten má teda zatím skok nejvyšší. Jump je pod polovinu a tady máme teda posledního, myslím, Arábka. A ten má nízký jump. Tady už nic nebylo. Takže si zase vezmeme našeho bělouše. Vezmeme si teda Queen. Já jí hodím takhle equip. Zkusíme se jí dneska zase jako vyvést tak nějak... Hele. No panečku, dneska se nám to povedlo. Se strašně líbí, jak jako chodí z boku. Ona jak... Tudum, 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 tudum. Ach jo, no dobrož, pustíme Queen, stop leading, tady si otevřeme branku a pojďme si zkusit nejdřív jako se rozskákat takhle na těch nízkých. Jo, ježiš, no tak to bude parádi, okej. Hele, nejdřív si to tady tak jako rozklušu. Ježíš, ono to hrozně houpe. Ono to hrozně houpe. Pane bože. Tak, hele. Pojď, jdeme. No ty brďo. Nepotřebuji k tomu ani myš teda tentokrát, protože se zatáčí pohledem i při zatáčení koně. Hele, ale to vypadá fajn. Já si myslela, že to bude jako větší tragédie. Já si myslela, že to bude nějaká jako... co provedl? Koníčku? Počkat, teď nevím, co je první pohled. Se mi to úplně nějak rozbilo? Mně se rozbil první pohled. No, takže tolik z dnešního videa. Doufám, že se vám videjko líbilo. Já jsem nějak rozbila první pohled. Ono, já jsem to oddalila myší a teď i když jako měním pohledy a přibližuju tou myší, tak mě se to, podle mě má být tohle první pohled. Počkat, já zkusím se sednout. Tímhle. Zkusím znovu nasednout a zkusím to, mně se rozbil první pohled. Takže jsem hru restartla a jdeme teda to zkusit znovu. Vůbec netuším, nesmím teda při tom prvním pohledu oddalovat myší, protože tak se mi to akorát rozbilo. A pojďme to zkusit teda znovu, takhle tam, ježiš, to se obtáčí, tyjo. No, dobrož, hele, máme tu další skuček. Já si myslím, že jsem najela na něj jakože dobře. Měla jsem cval. Doma jsem najížděla ve cvalu, předtím by ve cvalu táme tu překážku, tu první úplně hezky skočil. A najížděla jsem na překážku i rovně, nenajížděla jsem jako prase, tak mi řekněte, co má ten skokanský kůň, co má ten jump v polovině, co má kurník za problém?
Ježíš, ale to strašně houpe. Já se strašně omlouvám za bolesti očí, ale ono se to takhle houpe samo, já to nemám jakoby jak ovlivnit. No podívejte se na toho kreténa. Hele, dobře, pojďme to zkusit takto. Pojďme to zkusit tak, že ho budu pobízet já mezerníkem. Já ho budu pobízet mezerníkem, protože on jakoby mi přeskočil jenom jednu překážku a od té doby jako se mu nechce vůbec, tak já nevím. Pojďme to zkusit. Ach jo. Koníčku, ty jsi prý skokán. Já jsem neslyšela žádný škobrtnutí, neslyšela jsem žádný to, ani nic neodletělo. No hele, podívejte se na to, jaký jsem profík najednou. To čučíte, co? Ty brdě, ale nám to fakt jde. No. To jsem dala brzo. A ne? OK. Hele, já si myslím, že bychom mohli zvednout překážky, co myslíte? Myslím, že stovka je pro plný lůzry. Jdem si to zvednout. Já jsem se právě naučila jezdit. Sebevědomí až do nebes. Pojďme si dát 120 z prdele. Bude to velmi zajímavý. Je to už jako docela dost vysoký oproti tomu, co jsme skákali teď. Takže to bude prčem. Já si zase změním pohled. Říkat, musím si... A když se nám bude dařit, tak si to ještě zvedneme a můžeme si i změnit tu trať překážek. No ty bláho, on to skočil. No ty jsi frajer. No tečka, ta queen, vlastně ta holka. Tak seš... Aha. Dobře, teď jsem jí právě přechválila. A dopadlo to přesně takto. Hele, pojďme si... pojď. Pojďme si... Zkusit tuhle. V tom stínu ten kůň skáče strašně retardovaně. Ale důležitý je to, že jsme neslyšeli žádný škobrtnutí o překážku a že žádná překážka neodletěla a že se před tou překážkou ani nezastavil. Hele, já mám pocit, že to je strašně easy, já nevím, jestli jako čím to je, ale pojďme si schválně, Ježiši Kriste, to řízení z prvního pohledu je hrozný, ty otřesy jsou fakt jako příšerný. A já chápu, že jako při té jízdě na koni ty otřesy tam nějaký jako jsou, jo. Ale takhle jako v té videohře z toho strašně jako bolí oči. A já se omlouvám všem jako za ty otřesy, ale já s tím jako by nemám nějak moc jako co udělat, no. Leda, že bych vám tady chodila v kroku, což asi úplně na parkouru nedáme. Zkusíme změnit překážky, protože tady koukám je Oxer, tady není. Tady je Ox, nebo nevím, jestli to je Oxer, ale prostě taková ta šířková prostě překážka, víte, co myslím. Nevím, jestli to je Oxer, nevím, jestli Oxer není takový ten tří, nevím. Prostě šířková překážka, budeme říkat, ať tady zase nepohoršuju. Hele, maximálka je 160, dáme ze srandy 160. Myslím si, že kdyby tady nebyla možnost, že to přeskočíme, tak by tady vůbec jako ta nabídka nebyla. A nebo by tady bylo minimálně jakoby nějaká možnost tréninku koně, při který by se ty staty zvyšovaly. Ale tady nic takového, nebo já jsem aspoň nic takového nenašla. Hele, překážky máme teda v této části jízdárny, takže já si ho nejdřív jakože rozjezdím. Trošičku si ho nějak jako v té rychlosti navedu na překážku, kterou by jsem si jako představovala. A potom takhle si ho někde tam vzadu otočím. Tak, hele, pojďme zkusit ten dvojskok. Já mám pocit, že snad jedu správnou rychlostí, ale najíždím strašně jak prase. I jo, dobře.
Já teď nevím, jestli to není moc vysoký na toho koně, nebo jsem jela fakt jako jak prase. Já jsem najížděla prostě strašně křivě. To jako uznávám. Zkusíme to ještě jednou. Toto je lepší, se myslím. No, hele, on to nepřeskočí. Takže tohle je už moc vysoký. V tom případě já to půjdu ještě trošku snížit. Nevím, kolik jsme skákali předtím, ale nevím, kolik tam dát. Já si nepamatuju, kolik byla předchozí úroveň. Ale myslím, že 120 byla, tak zkusme dát, já nevím, 135 třeba. Ale jako trénink to nikde nev... Tak já jsem kráva. Jsem se zničila šířkovou. Jedinou šířkovou, co tu mám, jsem se zničila. Doufám, že se rychle respavnula. Jo, už se respavnula. Dobrý, tak. Zkusme to teda takto. No hele, ale on nepřeskočí ani tuhle stu. No hele, to už je asi moc vysoký na něj, tyjo. No nevadí, mě zajímá stále ta šířková, kterou jsem si minule nepřeskočila, protože jsem doteďka furt skákala na té druhé trati. No vida. OK, takže to bychom zvládli. Já si teďkon tady tak nějak jako... otočím toho koníka, aby se mi najíždilo na tu překážku. Nevím, z téhle strany se mi bude najíždět líp. Jdeme furt teda cvalem. A já si myslím, že bych měla v tom cvalu ale trošičku přidat. O můj bože. Ty brďo, my jsme jí skočili. Tak to je fajn. Tak to je fajn. Hele, počkat, musím, jak bylo to popleskání? Jak bylo to ten lupkací igelit, ty bublinky? Tak, OK, no tak takhle teda dopadl parkour z prvního pohledu. Já nevím, co tady ještě za pohledy třeba. No, nevím, takhle asi jako... Ale musím říct, že tady ten pohled není vůbec špatný, takový jako z drona. Takhle, když se to oddálí... No tak jako chcete mi říct, že z prvního pohledu skáču líp než jako... Nah. Já jsem si chtěla vychutnat ten pohled, jak ten kůň letí nad tou překážkou. Dobře, hele, pojďme to ještě jinak. Já jsem říkala, že z tamtý strany se mi to bude skákat líp, takže pojďme to zkusit tady z té strany. Já se trošičku zpomalím, protože se mi špatně zatáčí v tom rychlém cvalu. Tady takhle potřebuju se hezky vyrovnat na tu překážku, ještě nejsem úplně jako profi jezdec. Jo, on skočil sám teďkon. No tak ty jsi pašák, ok, tak já se tu šteluju, ty jo. Připravuju se, odpočítávám kroky a on to skočí sám, no tak... Mě musíš říct koně, ale jako, že máš v plánu takovýhle, jako... No, hele. Zkusme to ještě teda jednou, protože mně se to strašně líbí. Mně se to strašně líbí, já ráda skáču přes překážky a toto teda najíždím teďkon jak prase. Ten skok je jakože trošičku zvláštní, ta animace. Ale co se mi hrozně líbí, je vlastně, jak si můžeme změnit. Oh, to je pasáž! To si děláte prdel! To jsem nevěděla! OK, takže když jedete v klusu a CTRL snížíte vlastně tu lištu, jo, a ještě piafa, no tak to mě poser. No tak tady bude úplně brutální drezura. No tak tady bude úplně brutální. Dobře, hele, dáme další challenge, jo. Kdo dokoukal video až sem, napište do komentáře drezura. A podle toho já potom vymyslím nějakou drezurní úlohu. Musíte brát v potaz to, že jsem jakože nekoňák, jo, takže to bude takový nějaký, jako, co jsem třeba vykoukala v televizích z nějakých jako drezurních závodů, ale mohla bych takhle zkusit nějakou jako drezurní tu. A vy mi potom budete hodnotit v komentářích.
Takže to je zajímavý, to jsem fakt jako nevěděla, ty brďo, tak to je super. Já se ještě chci podívat tady takhle, jestli jsem fakt něco nepřehlídla, jestli tady třeba není, no čistit ještě koníky teda nemůžeme. Ach, tady co? Open door, ježiš, pomoc. Oh, horse, to aha, tu si můžeme vytvořit koně. Dobře, takže dámy a pánové, pokud tu nějací jste, na příští drezuru si, teda pokud, takhle, pokud opravdu v komentářích najdu drezuru a budu se chystat nějakou tu drezurní úlohu vymyslet, tak si na ní tadyhle vytvořím úplně nějakýho našeho novýho koníka. Jak tak koukám, tak se tady dají nastavovat i staty. Takže pokud by byl zájem, tak ještě můžu natočit teda další parkoury s nějakým vytvořeným koníkem, samozřejmě s vyšší toutou. A zkusili bychom si po drezuře ještě vysoký parkour. Tady se dá, koukám, přepínat, no fakt, ono se dá přepínat, ty brďo, a víte, co je největší prdel, že fakt ten kůň má péro. Já jsem ještě neviděla koňskou hru, kde by byl hřebec jako od klisny takhle k rozeznání. Tak, ještě se podívám do toho pedoku, jak jsem jako původně chtěla. Nevím, jestli potom třeba ten koník, kterýho si, jasně, kterýho si spavneme, jestli se objeví buď tady v novém boxu, nebo jestli bude tam v tom přístřešku před tou místností, kde se dá vytvářet. Každopádně tady je ještě výběh, který se dá teda otevřít. Takže si tady můžeme i hodit koníka do pedoku. Ale to je tak jakoby všechno. Žádný trénink, nějaký, jako žádný nějaký lekce, kde by ten koník ty statistiky dokázal zvyšovat. To není. Takže zatím si budeme muset vystačit s tím, co máme. Uvidíme, jak si se hra někam posune. Tady ta hra je ve vývoji od roku 2018. A v té době teda byla v takový hrozně hrozný podobě. Takže se ještě potom nějak jako přepracovávala. A strašně se to vleče, tak uvidíme, jestli z té hry jako vůbec nakonec někdy něco bude. Každopádně já se s váma dneska loučím, doufám, že se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem a nezapomeňte, pokud budete chtít drezuru, a tak napište do komentáře drezura a já si potom vymyslím nějakou drezurní úlohu. Zase si budu asi muset něco načíst, protože já, když něco dělám, tak bych to ráda dělala pořádně. Takže si potom asi načtu, jak má vypadat taková nějaká drezurní úloha, aspoň jako jednoduchá. A podle toho by jsem něco vymyslela a vy byste mi potom pod to video psali vaše hodnocení, jak si myslíte, že jsem jí zajela. Já moc krát děkuji za zhlédnutí, za vaši podporu. Pokud ještě nemáte odběr, líbí se vám má videjka, nezapomeňte si odběr zkontrolovat, protože YouTube rád maže lajky a odběry, takže si to prosím zkontrolujte. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu hrozně ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, ahoj.